Konflikt v Náhorním Karabachu, který se rozhořel před půl měsícem, tak měl za následek oživení rozhovoru o zahraničně-politické dimenzi tohoto konfliktu. V mediálním prostoru najdeme spoustu různých informací a názorů, často nepodložených, o roli Turecka, Iránu a Ruska. Naším cílem je pokusit se porozumět co nejlépe tomu, jaké zájmy tyto aktéři konfliktu mají. Pojďme se věnovat každé zemi zvlášť. Rusko. A tvrdí se, že Rusko má zájem o obnovení války v Náhorním Karabachu. Nic takového ale pravdivé není. Sice dá se očekávat, nebo dá se předpokládat, že Rusové nebudou chtít intervenovat ve prospěch svého spojence Arménie v tomto konfliktu vzhledem k řadě důvodů, mimo jiné, protože Náhorní Karabach není de jure součástí Arménie, ale pokud by Rusko začalo podporovat tu kterou stranu Náhorní karabachského konfliktu, znamenalo by to pro Rusko jistá rizika. Za prvé je tu riziko eskalace v Náhorním Karabachu, která může vtáhnout do konfliktu sousední země, zejména Turecko a Irán. Je to něco, co by mohlo přerůst ve velkou regionální válku, což v zájmu Moskvy zajisté není. Někteří analytici se domnívají, a já si taky domnívám, že současná apatie, nebo relativní apatie Moskvy je podmíněná mimo jiné tím, že je třeba připomenout Arménům a vládě relativně prozápadního premiéra Nikola Pašinjana o tom, že se Arméni bez Ruska neobejdou. Že by to ale stálo za intenzifikaci bojů na Náhorním Karabachu, se tvrdit nedá. Co se týče postoje Turecka, tak je to taky jedno z velmi skloňovaných témat. Mnozí se domnívají, že Turecko rozdýchalo konflikt explicitním způsobem. Žádné důkazy ale k tomu neexistují. Turecko prošlo v posledních desetiletích celkem zajímavou evoluci, co se týká vztahu ke konfliktu v Náhorním Karabachu. Dá se říci, že současný prezident země Recep Tayyip Erdogan sleduje zejména vnitropolitickou logiku v tom, jak postupuje vůči tomuto konfliktu. Erdogan potřebuje získat na svoji stranu tábor tureckých nacionalistů. Erdogan potřebuje dát najevo svoji moc a taky se domnívám, že usiluje o nějaké přerozdělení sfér vlivu s Ruskem. Děje se to v posledních letech v Sýrii, v Libyi a je to, myslím, Jižní Kavkaz strategicky významnou křižovatkou, kde Turci také mají svoje zájmy. Nicméně musíme si uvědomit, že na rozdíl od Arménie, která má spojenecký svazek, formalizovaný spojenecký svazek s Ruskem a Azerbajdžán spojencem Turecka není. Přes mnoha leté snahy vedení v Azerbajdžánu Turecko se k tomu nikdy neodhodlalo právě z jednoho prostého důvodu, že spojenectví Azerbajdžánu s Tureckem by mohlo nějakým způsobem motivovat Azerbajdžánce k tomu, aby se pokusili o obnovu své kontroly nad Náhorním Karabachem, a to by mohlo vyústit ve válku s Ruskem, s nukleární mocností, což v zájmu Ankary samozřejmě není. Velmi zajímavá je role Iránu v tomto konfliktu. Irán má celkem složité vztahy na Jižním Kavkaze a ty jsou podmíněné zejména azerbajdžánským faktorem. Irán má obavy zejména o situaci na severozápadě země. A sice v prostředí místní iránsko-azerbajdžánské menšiny, která čítá podle některých údajů 20 až 25 milionů lidí. Pokud by docházelo k eskalaci konfliktu v Náhorním Karabachu, mohlo by to mít spillover efekt směrem na jih, mohlo by to rozdýchat nacionalistické vášně v prostředí právě iránských Azerbajdžánců, mezi nimiž síly pro turecké a pro azerbajdžánské nálady. Pak Iránci celkem nelíbě nesou spolupráci Azerbajdžánu s Izraelem, co se týče vojenských otázek a otázek bezpečnostních. Takže podpořit Azerbajdžán není něco, co by bylo na pořadě dne vlády v Teheránu.